myslí, že to je a jde na tyhle jablíc. Tak šla oblíkla šaty a šla. Až našla Dom. Je tam jeskyně a kotinec. A když to viděla, tak tam vlezla a šla nahoru a byla tam plno schod. Až vyšla úplně nahoru, viděla tam zrcadlo. Tak se na něj podívá a říká, zrcadlo. Zrcadlo, dopad je na světě nejkrásnější. Sněhurka, zrcadlo, dopad na světě nejkrásnější. Královna. A ona se tak, ale Sněhurka také usnula, víš to?